tady máme a ty hezky dosypalený. Maminko, prosím, už vás prosím, tam se je za tím oknem, to je domeček tady ty paní. Je kamarádka od Mini, že? Pak tady máme tady ty dva, tady máme mý narozeniny, to už vidíte podle těch balónků asi. A můžeme začít. Já tady uchylím tu lopatu. Jak Mini slavila narozeniny? Jo? Začínáme. Tady si jdou pechne. A jak si můžete šínout, tak na tom přechodu. Tady máme namalovaný na kobelky. Pak nakonec ještě bude, a to je sešapený a je to vám necháme opravdu až nakonec. Teďka tady ta si vezme dálek, dá si ho na vozejk. Já jedu za Mini. Jede si za Mini a já mluvím. Poste si sem. Jede, zapalkuje si tady jde. To dá dálek. Jde sem a teďka Mini je už tady. Jego. A tady si jezdejí. To jsou šešky tej požavy. Tady ty dám trošku dál, aby nespadl. Tady mám Mikyho, tady jim dám Mini. Mini. Přišli přátelé, které jsme pozvali na tvoje narozeniny. Ven a teďka řekni to, co máš. Všechno nejlepší ti přeju Mini k tvým krásným narozeninám a věnuji ti kytáru, na kterou jsem ti právě zabrnkal tou narozeninovou píseň. Děkuji ti, že jsi má nejlepší přítelkyně. Miniky, děkuji, udělal si mi velikou obrovitánskou radost. Vítám vás všichni na mé narozeninové oslavě. Já jsem ty tady. Sypaje dálek, který si můžeš rozbalit. Děkuji ti. To je fajn, já si ho rozbalím později. Nechám si ho ještě chvilku jako překvapení, budu se těšit. Já ti nesu plišovýho medvídka. Děkuji, ten je ale nádherný. Takový bílej jako sníh. To je lední medvídek. A všechno nejlepší, Mini. Děkuji. A s tím přicházíš ty příteli další. Já ti nesu opravdovou kočičku, aby ti nebylo smutno. To je krásné. Já jsem si vždycky přála mít vlastní kočičku, to je krása. Děkuji vám, přátelé. Všechno nejlepší, Mini, ať se zdráva. Ano. Vy jste tak hodní. Tady máme Pluta. Narozeniny. Tady nehybral, spadl nám tady stom. By jsem ho nahnal. Pešne to, teďka si bude to přešapený. To jsou šešky, které pozvali. A najednou tady jde Pepa a maminka. Pepi, už se těším, jak bude Mini koukat na to naše překvapení. Ano, maminko. Já se jí právě výborně ten pahra. No ty šešičky, to je super. Podívej se, upustila jsem je. Ještě, že s tím tak dobře umím. Maminko, ty jsi skvělá. Jak to řídíš? No. Jak můžete vědět, tak jedou po silnici.
pořád jim padá tenhle to. No, lopatou jsem to ještě nevychytala, ale... Tady Majku hojí ozběž. A ty hojí. Překvapení! To je super! Co to je? My jsme vás taky měli pozvat. Ano, my jsme nechali tatínka doma hlídat nemocného Toma a přeci jenom jsme přijeli. Maminka vám vybrala tenhle ten velký bag a to je pro tebe, Mini. To snad není možný, tomu ani nemůžu věřit. A já jsem ti koupila tady ty 2 šidličky a Pepa, to jsem vybrala já sama. To je nádhera, vy jste nejlepší. Zkusíš si to řídit? Počkej, teďka tady tam na Mini a teď si to znovu povede, aby viděli možná vidíte, co to tady mají, tady tato je náškat, tady má další. Pojde si párkrát. Já projdu vláčkem, abych si to natrénovala a teď jdu na ten bagr. Teda Mini, já se tě budu trošku bát. Radši se uhněte, přátelé, jak nás nepřejde všechny, ještě v tom, že jak neseděla, ale já myslím, že to zvládne. Mini, ty si daleko od přírody. To je švanda, já mám nový bagr a umím ho řídit, to někdo nenarazí. To je jízda. Miky, to se pak musíš také zkusit. A jak já počím vnitra. To se budu točit. Miky, já si tady musím dělat takovýhle kolečko, než vás vždycky pozvu k narozeninovému stolu. Opět si to povolím kolejnice. Jo, to je mazec. A teďka řekni to, že ty... Miky, víš to, že ty 2 židličky u stolu jsou pro nás? To máme jenom my tam. Ano, já o tom samozřejmě vím. Tak to je dobrý, že jsme si koupili židličky teda pro Mini, ale můžeme si na ní maminko sednout, viď? Jo, ano, to jsme vybrali báječně, to víš ty, Pepi. Ano, tak Mini, až to zaparkuješ, přesuneme se všichni k narozeninovému stolu. A hlavně tam my s Mini doneseme ten dort. Já si měl patu. Pomoc. Tam si moc nefunduje. No to nevadí, to jsme možná rozbili cestou. To pak vyreklamujeme. Jo. Kdyby to nebylo naší vinou. Tak pokračujeme. Tak Mini, pojď a dáme ten dort ke stolu, ať můžeš sfouknout svíčku. A přesuneme se k hlavnímu programu naší narozeninové oslavy. Totiž tvojí. Ano, Minky. Tak my už jdeme si tam dát Si tam židli. dejte ty židličky a Pepo, já nechceš... počkám na mi. Já chci sedět vedle Mikyho. Miky, ty budeš sedět tady, jo? No dobře, tak ty to tam drž. Pepi. My si sedneme. Tady. Tady si sednou. A my dva si podali stoupneme, že vám budeme koukat. Počkej, ty si stoupnou tady. Ano, budeme. Vedle Mini. Aby na nás dostal dort. Mě slíbí ten vlak. Já si sednu na vlak. Ta kočička mluví. Trošku. To už máme školu připravený, že poneseme Mini je teda balonky. Mini balónky a hlavně už ten dort. Já se nemohu dočkat toho dortu. Vypadá skvostně. Já si to A tam naprosto lahodně. a Miky jdeme ho dát na stůl. Aby nám ta svíčka nedohořela. Ano, počkej, pěkně spolu. Mini, kde jsi? Tak. To je velký dort, tak já si sednu tady vedle Pepičky, aby nebyla zklamaná. Tak milá Pepo, milí přátelé, milá Mini, my ti přejeme všecko nejlepší. Jsou tu všichni, ještě já si tady takhle stoupnu, abych na to viděl, ne, já budu tady takhle, tady mám víc místa, jo?
Mini si vzala i medvídka. Ano. A Mini, něco si přej. Ona nechce si ten balonek ještě? Teďka tady kočička umím zapila Vácek a jede si do kališka. Ta kočka mi řídla. To je úžasné.